Společnost CMC Poland je lídrem mezi polskými ocelárnami prodávající své výrobky na tuzemský a zahraniční trh. CMC Poland vyrábí dlouhé výrobky válcované za tepla ze vsázky, pocházející z vlastní elektroocelárny. Dobrou značku našich výrobků zaručuje více než 120 let zkušeností a tradice a současně nejmodernější technologická řešení v oblasti výroby, ochrany životního prostředí a bezpečnosti práce. Svařované ocelové sítě jsou na stavebním trhu velmi dobře zavedené. Po mnoho desetiletí se používají v každé fázi výstavby, od základů až po strop. Často se používají při výrobě prefabrikovaných a betonových prvků. Jejich využití umožňuje značné úspory financí i času. Svařované sítě jsou prostě nejlepší v každé fázi montáže výstuže. Jsou vhodnější, rychle pokrývají oblast výstuže a jejich montáž je méně nákladná, než je tomu při použití klasických výstužných prvků. Svařované sítě jsou výrobky, které se používají v železobetonových konstrukcích. Sítě představují uspořádání výstužných tyčí s křížením v pravých úhlech, které jsou v místech spojení odporově svařeny pomocí automatických vícebodových svařovacích strojů. Konstrukce jednotlivých svařovaných sítí je charakterizována následujícími parametry: délkou a šířkou, počtem a průměry podélných a příčných tyčí a také roztečemi a přesahy podélných a příčných tyčí. Volbu svařovaných sítí na místo klasických výstužných tyčí pro daný projekt provádí projektant nebo projekční kanceláře a často také investor. Je to rozhodnutí, které v konečném důsledku umožní snížit náklady a zkrátit dobu investice. Jak tedy vypadá projektování s použitím sítí? Především je rychlé a pohodlné. Vyplývá to z možností využití hotových databází o těchto sítích. Nejprve se ze seznamu vybere příslušná síť a poté se označí prvek, který má být vystužen. Další část se provádí již automaticky. Program sám přizpůsobí sítě podle geometrie, určí přesahy, rozteče a řezání u otvorů. Kromě toho je na webových stránkách šatkysghřevané.pl k dispozici autorský systém společnosti CMC Poland, který můžete sami použít k vlastnímu projektování standardních a nestandardních sítí. Každý projekt lze uložit, opakovaně se k němu vracet, upravovat jej a stáhnout si jej jako soubor ve formátu PDF pro tisk, včetně vypočtených parametrů sítě. Od okamžiku dotazu na svařované sítě až po realizaci objednávky je každý zákazník individuálně obsluhován naším obchodníkem. Všechny dotazy a poptávky zaslané na adresu meshes@cmc.com zpracovává naše obchodní oddělení a po potvrzení naší nabídky zákazníkem zahajujeme výrobní proces. Poskytujeme také technické poradenství v oblasti projektování. Obchodní tým CMC Poland je vizitkou naší společnosti. Výroba svařovaných sítí může probíhat pouze v závodech s příslušnými svařovacími stroji, které mají certifikáty potvrzující shodu výrobku s příslušnými normami a národními technickými posouzeními. To je základní podmínka umožňující obchodování se zbožím na trhu se stavebními materiály. Dráty jsou nejprve narovnány, nařezány a pak spojeny odporovým svařováním. V našich závodech máme moderní linky na výrobu svařovaných sítí, které zajišťují nejkratší termíny realizace objednávek, špičkovou kvalitu vyráběných výrobků, nejvyšší flexibilitu výroby, vysokou produktivitu, individuální přístup k zákazníkovi, možnost realizace nestandardních a jednotkových objednávek. Sítě Pentakozia C splňují všechny technické normy a požadavky. Neustálý proces vývoje a zlepšování výrobních technik nám umožňuje neustále zlepšovat kvalitu výrobků a přispívat ke zlepšování kultury ocelových výrobků. Jsme hrdí na náš výrobek, na kvalitu jeho provedení a na spokojenost zákazníků. Naše výroba je založena na optimalizovaných procesech, díky nimž vzniká síť Pentakozia C, přizpůsobená potřebám neustále se rozvíjejícího trhu.
To, co nás odlišuje od ostatních, jsou zejména sítě ve třídě tažnosti C, doporučované na trhu se stavebními materiály. Díky tomu získávají naši zákazníci široké možnosti volby, a to u sítí jak ze třídy A, tak i třídy C. A není tedy nutné kombinovat ocelové výrobky různých tříd. Charakterizuje nás inovativnost. Vyrábíme speciální sítě nestandardních a nepravidelných tvarů, zhotovované podle individuálních objednávek. Díky dosud nevídaným řešením jsme schopni vyrábět nákladově optimalizované menší série. Budoucnost je možná již dnes a naše řešení udávají nové směry. Chceme stavět svět udržitelným způsobem. Minimalizujeme náš dopad na životní prostředí. Náš proces je založen na využití zdrojů pocházejících z recyklace a s optimálně minimálním využíváním přírodních zdrojů. V našich závodech je šrot po přetavení na ocel v elektrických pecích válcován ve válcovnách nebo zpracován podle požadavků zákazníků na hotové výrobky, které jsou využívány v projektech po celém světě. Jako výrobce máme povinnost zajistit takovou výrobní technologii, která nám umožňuje získat požadované vlastnosti materiálů, stanovené příslušnými normami a kontrolovat je interním i externím dohledem. Naše vlastní oddělení kvality dohlíží na každou fázi výroby od okamžiku přijetí vsázky do okamžiku, kdy svařovaná síť opouští závod. Externí kontrola zahrnuje všechny druhy auditů prováděných externími certifikačními orgány. Máme certifikáty opravňující nás prodávat naše sítě na mnoha evropských trzích, včetně polského, německého, norského, švédského, dánského, českého a slovenského trhu. Na základě objednávky jsou sítě doručovány příjemci kamiony v označeném balení. To zajišťuje pořádek, usnadňuje to přístup k materiálu a urychluje všechny činnosti. Označení sítě uvádí značku výrobce, typ drátu, číslo balíku, rozměry sítě, počet kusů v balíku. Hmotnost balíku sítí obvykle nepřesahuje 2 tuny. Po dokončení všech procesů, projektování, objednání, výroby a zabalení je hotová síť dodávána zákazníkovi na dané staveniště a v této fázi se projeví všechny výhody plynoucí z používání sítě. Nižší investiční náklady, rychlá doba realizace investice, nižší počet zaměstnanců, lepší organizace staveniště. CMC Poland disponuje technologiemi, které umožňují efektivní a flexibilní výrobu svařovaných sítí. Je možné vyrobit i jednotlivé kusy při zachování vysoké efektivity výrobní linky. Doposud byly na trhu k dispozici pouze sítě ve třídě tažnosti A a B. Společnost CMC Poland jako první uvedla na trh ocelové sítě Pentakozia C, válcované za tepla ve třídě tažnosti C, což urychlí práci na stavbě tak, aby v projektu nedocházelo ke zbytečným záměnám oceli a aby celá investice byla provedena z oceli jedné jakostní třídy. Svařované ocelové sítě B500 SP lze použít k vystužení železobetonových konstrukcí, které jsou zatěžovány dynamickými a opakovaně proměnnými zatíženími. Železobetonové konstrukce vystužené sítěmi Pentakozia C mohou být vystaveny statickému a dynamickému opakovaně proměnnému zatížení v teplotním rozsahu od -60 stupňů do +100 stupňů Celsia. Tyto parametry mají zásadní vliv na chování konstrukce a na její bezpečnost. Chcete se dozvědět více o inovativní povaze našeho výrobku? Navštivte nás na stránkách šatkysgřevané.pl, kde najdete všechny potřebné informace.